slyšíte ten blázinec? Je tu dětský zvěřinec. Jára frká jako lama, padá lem je slečna Jana. Slon si troubí do noty, že nenosí kalhoty. Slyšíte ten blázinec? Je tu dětský zvěřinec. Vítejte v dětském zvěřinci. Dneska to vezmeme hopem, protože vám povím, jak se Vojta nestal žokejem. Vojta byl největší kluk ze školy a jeho snem bylo stát se slavným žokejem, který vyhraje Velkou Pardubickou. Již zítra, to si musím pospíšit s tréninkem. Kde tu najdu trenéra? Děkuju. Dobrý den, chci se stát žokejem. Ať mě vezme splašená kobila, jestli jsem kdy viděl tak vysokého žokeje. Žokejové musí být mrňaví. Měl bys hrát basket. Páni, to byl vodopád. Úplná Niagara. Vojtěch vždycky snil, že vyhraje Velkou Pardubickou. A teď? Jo, být tak kůň. Sotva to dořekl, stalo se, a jenom jeho bílé podkolenky připomínaly, že ještě před chvílí byl žákem 6A. Čípak je to kůň? Tahle herka s bílýma podkolenkama naše není. Tak alou pryč, tady je to jenom pro šampiony. To vypadá, že z tréninku nic nebude. Nevadí, zítra stejně vyhraju. To jsem já, mami, jdu domů. Ten náš Vojta zase na schodech dupe jako kůň. Ahoj, mami. Pomoc! Pomoc! Víte, jsem kůň a mluví! Ale maminko, koně přece nemluví. Ahoj, tati. Tak dost. Zbytu mi stáj nikdo dělat nebude. Mami, ulož mi alespoň tašku. Tatínku, ten kůň přinesl Vojtovu tašku. Tak já nevím, půjdeme ho hledat? No jak myslíš, maminko? Zatímco Vojtěch spal na seně přikrytý koňskou houní, rodiče ho celou noc hledali. A přece pojedu Velkou Pardubickou, když ne jako žokej, tak aspoň jako kůň. Co dělá ten kůň nahoře na seně? To nevím. Podívejme se. To je ten s bílýma podkolinkama. Koukej, slez dolů. Teď toho mám tak akorát dost. Jdu pro policii. Tak nemáme toho koně. No, kovboji, ukaž, jak ovládáš laso. Mám ho, šéfe! Homen, volejte po sily! Dobrý muži, neviděli jste tady někde koně v bílých podkolenkách? A hlavně je to kůň, který mluví! Ahoj, mami, ahoj, tati, já jsem tady! On opravdu mluví! To je náš syn Vojta, žák 6A! Tak nevím, mám volat blázinec nebo zvěřinec? Haló? Dětský zvěřinec? Říkáte kůň? Dobře, dobře. Hned jedu. Konec akce, jede sem specialista. Propusťte zadržené a odjezd. Vojto, pojď domů. Nám nevadí, že jsi kůň. No, mně to trochu vadí. Mami, prosím, můžu zůstat koněm? Já chci vyhrát Velkou Pardubickou. Prosím, žokeje, nech se dostaví na start. Hurá, a je to tady. Stop! Ten kůň s podkolenkami nesmí startovat. Nemá jezdce. Kde mám teď honem najít nějakého mrňouse, aby to byl ten správný žokej? No, vida. A co tenhle? Dobrý den. Jmenuji se Vojta a chci vyhrát tento závod. Ale potřebuju žokeje. Vojto, postavu na to mám, ale v životě jsem na koni nejel.
Já také nejsem žádný kůň. Vylezte si na žebřík a pojedeme. Start! Pozor, vodní příkop. Já bych to přeskočil. Tato, nebuď tak hr. Stačí, když to přeplave. Vojto, zpomal, stejně jsme poslední. Vojto, přidej, jste poslední. Stačí, když doběhnou. No, nazdar. Tak si jsou v příkop. Skoč, skoč! Potíšku, neskákej! Rome, maminko, ten kluk je celý po mně. No, nevyhráli jsme. Vlastně jsme skončili poslední. Příště Vojta určitě vyhraje. Ale žádný další dostih už Vojta nepoběží. Proměnil se zpátky v žáka 6A. A myslíte, že mu to vadilo? Vůbec ne. Už se totiž těší, jak bude jednou zvěrolékařem. Koním teď rozumí jako nikdo jiný.